All right, my name is Jan. This is a Moje crystal jméno je choir Jan, Sing to the tohle Whales je event. křišťálový It's chór actually při 16th in a události row. So we've zpívání been doing that velrybám. Už je for to 16. 4 years, zpívání. four times four. Um, We do My it every teď to už solstice and every provádíme equinox. tohle čtvrtým rokem, And it's a 4x4 16, very každý special slunovrat gathering a to many of us rovnodennost. A je to where we velmi meet speciální in the setkání pro quantum nás všechny, space. kteří se People come from potkáváme v all over the kvantovém world. prostoru. We Lidé have přicházejí people z today celého from světa. so many different Máme tady places. lidi z tolika různých There's a lot of míst. people from Czech Je tady Republic and hodně lidí z Slovenia České that are listening republiky a ze to Slovinska, kteří interpretation, to but we poslouchají have bez people from překladu places do like svého jazyka. Ale United máme States and tady Canada lidi ze Spojených and států, z Spain Kanady, ze and many Španělska different a states and many mnoha different různých countries in Europe. států a So zemí it's very v nice to see you Evropě. all, Takže Portugal, je krásné Switzerland. vás tady všechny vidět. So thank you all Portugalsko, for joining Španělsko, us Švýcarsko. from all different Díky, že jste se k places. nám In the přidali ze všech těch chat různých box you can let us míst. know where you're from. V chatu nám můžete dát If vědět, there is odkud anything you'd like to jste, comment, jestli je něco, let co us byste know. rádi okomentovali, Any dejte nám questions vědět. or Jestli sharing of your máte experiences, otázky nebo byste chtěli please feel free sdílet to do své that in the prožitky, chat určitě to box. můžete udělat v chatu. Prosím, udělejte to, pokud to tak cítíte. So for those of you that are Pro ty z joining us vás, for the kteří se k first nám time, připojili poprvé, it's a quantum space where we meet. je to So even though kvantový you just prostor, kde se see potkáváme myself and maybe you can see a Marie uvidíte and mě a možná Anika uvidíte Marii a Aniku, translating, jak překládají, you can feel the presence ale of all můžete the cítit hundreds of people přítomnost všech gathering těch in the stovek quantum lidí, kteří se space. tady schromáždili v And what kvantovém actually prostoru. happens is A even the co se people in the děje, recording, je to, že hi, dokonce i ti, they kteří se can dívají ze záznamu, join the ahoj, same vy space se in the můžete same připojit ke moment. stejnému prostoru, ke So stejnému místu v daném it doesn't okamžiku. matter if you hear this a Nezáleží na week or tom, a jestli month from tohle now. slyšíte třeba za We're still měsíc, tu nahrávku. creating this resonance that Pořád embraces the vytváříme planet. tuto So I always rezonanci, like to která say obklopuje celou that our planetu. song A já vždycky travels around the říkám, že planet and naše gives it like a píseň warm cestuje hug. kolem planety a je to jako And vřelé our obětí. song is A naše really píseň from the heart for the je whales. opravdu ze srdce So they've been poslaná carrying gifts for velrybám. us Oni pro for nás for a nesli long time. dary po velmi And as dlouhou we open dobu. up in the heart to their A když presence, se we can start otevřeme ve svém srdci, v receiving, přítomnosti, activating můžeme certain things začít within our přijímat, field aktivovat určité where věci v našem they poli, serve as reminders, kdy and sometimes they nám bring in slouží very jako specific připomínky a gifts, very někdy specific, dostaneme velmi almost konkrétní like dary. I call them books from the Já tomu Akashic říkám, libraries for že each one jsou of us. to So krabice z this akášických experience for záznamů you pro can každého be z nás. Může very to být personal, even velmi though osobní you gather prožitek, with hundreds of přestože people. jsme se It tady can be shromáždili se very stovkami personal lidí. Může and to být very velmi deeply osobní inside a yourself, something velmi that goes hluboké. from Děje se your to ve heart vás, to the něco, co whales and from přichází them z vašeho back to you. srdce k velrybám a zase od nich zpátky. Okay, so more people have joined now. Víc The lidí se first teď 5 připojilo minutes. And we have během těch people in prvních 5 Madeira and minut Long a máme Island tady and lidi New Mexico and Na Austria, Madeiře, many v Novém different places. Mexiku, v Austrálii, v So Rakousku, v thank you mnoho all různých for místech. being here. Díky za to, že jste Thank you tady. for bringing your Díky za to, že intention, your heart, your přinášíte love, svůj and záměr, your své srdce, voice. svou lásku a své hlasy. Okay, I'm gonna just pull up the slide. Já teď pustím první slide. Okay, so what happens today is Co we go se through bude a few dneska stages of dít, this je to, že event. projdeme We několika always stádií start této with a události. Vždycky meditation. začínáme meditací. This meditation serves Tato to meditace align the energies. It slouží k brings tomu, aby everybody in. sladila naše We all energie, kind of, abychom všichni se okay, we are in the propojili, same space. So aby jsme si we uvědomili, že come to jsme the ve same stejném space all prostoru. together. And Jsme tam společně. from then on, we kind A of potom share dál within that můžeme space. We start sdílet v creating, rámci tohoto prostoru, co-creating můžeme what začít happens spolu here. tvořit to, co se And tady then bude we dít. go into A the pak energy of the event. Each vstoupíme do solstice, události, each equinox do is a energie little té different. události. For Je me, it's to always teď fun to slunovrat, ten je go vždycky before the jiný, event, to odlišný. go Pro mě je into vždycky the velká energy, legrace vstoupit feel do what té they're trying to show energie, us, feel where they're zjistit, co trying to nám take chtějí us, ukázat, and kam then nás share chtějí it with you all. zavést a potom to sdílím s vámi všemi. This beautiful flyer Ten is just, krásný plakát there's so much in it, nebo and obrázek, this event toho v sobě nese is like tolik. this flyer, so A tato you událost can je go přesně to jako many tento places obrázek, and a lot kdy can můžete happen with vstoupit na different mnoho kinds of míst, může whales, se different kinds of odehrát dolphins, mnoho věcí s různými different kinds of druhy light velryb, beings, sacred delfínů a světelných geometry, bytostí s and posvátnou memories geometrií from a se in vzpomínkami. the sea, memories from in the land,
kdy So have vlastně fun můžete mít exploring i v together moři with us. vzpomínky na různé We're věci, gonna které come se to děly, the name, the ale i ze Crystal země. Choir. We're gonna come to explaining a Během little more what's in křišťálového here. chóru budeme But zkoumat for trochu now, I víc, co se just tady wanna děje, invite you ale pro to... tuto chvíli vás jenom zvu. Oh, yeah. So interpretation. Ještě jsem So chtěl for dodat, those of you that are still wondering že how to pokud hear si Czech říkáte, or jak slyšet Slovenian, češtinu nebo this is where you slovinštinu, click. tady musíte kliknout na Okay? takovou tu planetku. And Možná, že once bude you click on schována it, it's pod gonna tím give you an more, option of jakože Slovenian více. or Czech. A tam si vyberete slovinštinu nebo češtinu. This year, when we were in Morea swimming with Letos, humpback když jsme whales, byli na moře a plavali jsme tam news s reached velrybami, us that there dostali was se k nám a baby zprávy, whale, a baby že je white whale tam in Tonga. mládě bílé velryby na Tonze. And this beautiful person, Tris A Sheen, you ta can see in the lower right corner, úžasná she was able to take photos of it. bytost to mládě dokázala vyfotit. And through these photos, we A can all skrze toho feel the foto můžete presence of the vidět a white cítit whale. přítomnost té bílé velryby. Maybe you're aware of different prophecies. There's Možná si Aboriginal uvědomujete prophecies, there's Native různá American prophecies, proroctví, and they která all jsou třeba v Austrálii are nebo v relating Americe, to what the white animals která are coming říkají, že to jsme say, to spřízněni announce. s bílými zvířaty, která přicházejí, aby And a lot of these nám předala prophecies have to zprávu. do with A mnoho this těch age right proroctví now, with vypráví o this tomto time věku past právě teď, 2012. po roce 2012. And the choices we're making as A humanity o tom, jaké to volby choose činíme the jako what's called lidstvo, the abychom higher si path. zvolali takzvaně vyšší cestu. So when you see a white Když animal, vidíte especially one of jakékoliv these bílé power animals zvíře, like a white zejména když jsou whale, to or taková this year as silová well in April a white zvířata, buffalo was jako born. jsou bílé velryby nebo bílý bizon, They come and they carry the codes, they carry přicházejí the a nesou reminder kódy, nesou of the připomínku higher path. té vyšší cesty. And by higher path we mean A the vyšší path of cestou higher consciousness. my myslíme vyšší So vědomí. sometimes you don't even need to do Někdy something, just ani look in the nemusíte nic eyes, look at dělat, the stačí white se and allow podívat jenom the codes to do start coming to you. očí anebo na tu bílou barvu a začnou vám přicházet zprávy. So what we're doing today is To, kind co tady of dneska děláme, je, enhancing že jakoby this vylepšujeme transmission of the codes. tento přenos kódů. So what we're gonna do is we're gonna take this A tak to, image co and uděláme, carry je, it že vezmeme into meditation tento with obrázek a us. vneseme ho sebou do meditace. And we're gonna go and greet this baby whale. A We're gonna pozdravíme invite it toto in, mládě. and all of us together we're gonna My všichni společně connect to the heart se propojíme and se srdcem. through the heart of the white A whale, skrze the being, srdce the bílé spirit. velryby, Many s people say bytostí, s the duchem. white Když whale is lidé the vidí oversoul of all the whales. velrybu, bílou velrybu, tak je takovou So you nadduší could say it in všech its purest velryb. form, Můžete říct, že v it's té nejčistší everything that the formě je to whales všechno, carry on this planet. co velryby nesou na této planetě. And you might notice even as A I můžete si speak now, všimnout, there's energy že i když teď shifting. mluvím, tak se This whale energie is already posouvá, mění, doing its work. protože ta velryba už Just odvádí svoji let it práci, svůj díl. start unfolding in your Jen field. dovolte, ať se to odehrává, odkrývá ve vašem poli. For me, I can feel the goosebumps Já coming down cítím the back of my plně hand, down the husinu back of my neck, na down my rukách a shoulders. It's na really, krku I a love na it. ramenou. Mrazí mě z toho. Doesn't want to move. Okay. So you can see it here Tady in the můžete picture with vidět na together with its obrázku, mama. Mama the normal že je color. to mládě se svojí maminkou, která má jinou barvu. And how beautiful it is. Jak krásné when he to swims je, next to her. když plave vedle ní. Okay, so with that image, Bez I'm just toho, gonna invite you to nebo s tímto gently close obrázkem your vás eyes. tedy pozvu, abyste jemně zavřeli oči. Make sure you feel Ujistěte se, že je vám příjemně, že jste uvolnění. Make sure you allow yourself to
Dovolte sami Take a deep sobě breath se and zhluboka nadechnout. feel how you're letting go of Vnímejte, anything jak that pouštíte cokoliv, was holding you co in a more outwardly state. We simply vás sink drželo in. víc venku, vně. Já jsem to na mikrofon, vydržte. And this deep breath continues A to ten relax hluboký all dech of your vás body. vede k tomu, abyste With uvolnili the celé exhale, své you can tělo. S follow this výdechem wave of relaxation that just můžete travels down to your následovat chest, tu vlnu your relaxace, abdomen, která vás vede your thighs, your legs, your do feet. hrudi, k tomu, abyste se ponořili a uvolnili v celém těle, nohách, chodidlech. And then we're gonna place a hand on our heart. A pak položte ruku na srdce Allowing your attention to now a shift dovolte, ať se vaše pozornost přesune to your chest, to the center of your do chest. vaší hrudi, do středu vaší hrudi. And allow the warmth of your A hand to bring dovolte, your ať attention there. teplo vaší ruky vám pomůže obrátit pozornost právě And na see if toto you can místo. feel the beating of A your heart zjistěte, through your zda hand. dokážete cítit tlukot svého srdce skrze svou ruku nebo na své ruce. And just like the winter solstice represents A the tak jako birth of zimní the light in slunovrat the představuje darkness, zrození světla do temnoty, you can feel the heart můžete cítit srdce, as this warm, bright spot které je within zářivým your chest, zdrojem světla ve vaší hrudi. gently Uvnitř opening, vaší hrudi. flowering. And with each deep breath, you can deep your Tím hlubokým connection. nádechem můžete cítit to spojení. And you can express your love and Můžete gratitude for your vyjádřit own i svou heart, lásku a vděčnost svému vlastnímu srdci. knowing that because the heart beats, Vězte, you're že alive. díky tomu, že vaše srdce půjče, tak jste naživu. Thank you, dear heart. Thank you. Díky, drahé srdce. I love you. Díky, miluji tě. Mm. Now you can imagine there's like a A door, nyní si můžete a představit gateway within your heart jako by dveře či bránu ve svém srdci, that opens into the která most sacred se otevírá parts. do těch nejposvátnějších míst. We also call it the quantum space, the quantum Také heart. tomu říkáme kvantový prostor, kvantové srdce. And enter through this door, through this gateway. A skrze tyto dveře, tyto brány můžete vstoupit. To experience your heart as the meeting place, Tento prožitek ve vašem srdci můžete vnímat a jako místo meeting place setkání. between you and Setkání mezi vámi your guides, a vašimi průvodci, different enlightened parts různými of your soul. osvícenými částmi své duše. The I am presence. Přítomností. I am here. Já jsem tady. And invite into this space A of do tohoto meeting prostoru setkání pozvěte first the consciousness of all nejprve dolphins and vědomí whales, všech the cetaceans, delfínů, velryb, kytovců.
all the different pods, všechna různá hejna, all the different kinds. všechny různé druhy. And just observe, because even this A jen invitation pozorujte, and the protože i response to tato it pozvánka a odpověď na ní is a personal download for you, it's a je personal takovým osobním communication. downloadem, něčím, co můžete stáhnout jako takovou komunikaci. Maybe you notice shifts in the energy, Možná si in the můžete všimnout temperature. změny Maybe you v see energii, images možná v teplotě, or even možná hear vidíte obrázky anebo slyšíte messages or sounds. zprávy či zvuky. And there might be a specific dolphin or a whale A that můžete comes vidět closer. konkrétní velrybu či delfína, kteří se vám přiblíží. And this specific whale that we want A to ta invite closer konkrétní today velryba, kterou as a dnes chceme group, pozvat as a collective heart, blíž jako skupina, jako kolektivní srdce, is the white whale, the baby je white whale. bílá velryba, pomládě. Greeting it as it swims playfully, Pozdravte ho, jak the great spirit. plave, hraje. Je to velký duch, But in a body of a baby that wants to ale v play, těle explore, learn, mláděte, které si chce hrát, grow. zkoumat, učit se růst. So allow your heart to connect to the Dovolte tedy heart svému srdci, ať se propojí se of srdcem this baby white whale. tohoto bílého mláděte. Send your greetings, your love, Pozdravte ho, pošlete mu svou your lásku, joy, svou your radost, appreciation. svou vděčnost. Thank you for being on the planet. Díky za to, že jsi na Thank you planetě. for bringing the Díky codes za to, že of the přinášíš white kódy ones. těch bílých. Thank you for sharing your heart with all Díky of za us. sdílení svého srdce s námi všemi. And you can notice if there's any A response můžete in your si heart, všimnout, jestli cítíte nějakou odpověď ve svém srdci. in how your field responds, A jak vaše pole recognizes. odpovídá, rozpozná. And now just imagine all of A nyní us, si jenom představte nás almost všechny, 600 of us that are part of this gathering těch today. 600, kteří jsou součástí tohoto dnešního How we setkání. form a circle in this quantum Společně space. vytváříme kvantový chór v tomto kvantovém prostoru. And how we all together send our A jak vy blessings všichni, and love všichni posíláme svá požehnání, svou lásku to the heart of this do srdce white one. toho bílého mláděte.
And feel how as a response this energy of pure Můžete joy cítit spreads through the odpověď té circle. čisté radosti, která se šíří do celého kruhu. And notice how A všimněte almost si, like a portal opens to že je to, jako very kdyby se high téměř otevřel levels, portál very high above do us. velmi vysokých úrovní, vysoko nad námi. To this pure light of the higher Jenom consciousness. čisté světlo vyššího vědomí. And just notice how A the jen si presence of všimněte, this jak přítomnost white whale té bílé velryby enhances each one vylepšuje of ours connection každé z našich spojení to the high consciousness, s vysokým the vědomím, soul, the s spirit. duší, s duchem. And from this space we just give our A z blessing tohoto for prostoru a předáváme naše beautiful journey in the požehnání, physical for this white one. krásnou cestu tohoto bílého mláďata. May it live a long and happy Kéž life, žije dlouhý, reminding šťastný život. thousands or even millions of people Připomíná tisícům nebo možná i of the milionům prophecy lidí of the higher proroctví path. o vyšší cestě. Thank you, thank you, thank you. That we're gonna gently and slowly wrap A teď tu meditaci dění this pomalu. first meditation, Uzavřeme, bringing our attention neste svou pozornost slowly and gently pomalu backwards a jemně to our own zpátky heart, do svého vlastního srdce. allowing with a deep breath for all of A this dovolte, to integrate, ať se to všechno s hlubokým nádechem do vás vstřebá. to become a part Abyste se of your stali energy, součástí. of your heart, Aby se to všechno stalo součástí vaší energie, vašeho srdce. and a part of how you stand, how Součástí you are toho, in this world. jak vám je na tomto světě. May it become a reminder to Ať je to připomínka shine a toho, little abyste brighter, to be zářili a okay, něco showing zářili, jasněji, aby your beauty jste cítili svou krásu and the light of your soul. a jak moc svítí světlo vaší duše. And just take this energy all the way down, A jen vezměte tyto energii a zaveďte ji all the way hluboko down to merge with the crystalline heart skrze of své Gaia. tělo až dolů, kde splyne s křišťálovým světlem Gaia. You can see yourself almost like Můžete becoming a vidět pillar sami sebe, of light, že se grounding stáváte deep téměř into the center takovým of the earth. sloupem světla, který vede světlo do hlubin země. So when you feel your hand on your heart Když tedy cítíte and you say, I am here, ruku na svém srdci a řeknete, já jsem tady, you know that I am here also means I am sacred. tak víte, že já jsem tady znamená také, já jsem posvátný, posvátný. And with another deep breath, you say thank you. A s dalším hlubokým nádechem řekněte díky. And allow yourself to A dovolte sami slowly sobě, and gently pomalu a jemně, wake up your body, move your probudit feet, své tělo. Pohněte svým chodidlem. bring your attention a little more outward. Vneste svoji Stay in that pozornost trochu meditation víc state, but ven. Zůstaňte stále v slowly and meditačním gently you stavu, ale can pomalu a jemně come to a place of se being vraťte zpátky okay, opening your do eyes, toho, že jste tady. paying attention to
Otevřete oči, věnujte pozornost our gathering, tomu našemu shromáždění, to how we setkání, are, also in the tomu, jak physical. se nám daří, jak jsme Hmm. v tom fyzickém těle. I'll take a sip of warm drink again. Happy Se znovu solstice. trochu napiju. Thank you, everybody. Díky vám všem. For me, this wave of joy that came after we did it in a circle Ta was such radost, a beautiful moment. která pro mě přišla po té, co jsme vytvořili tento kruh, to je I always nádherný need to remind okamžik. myself to look at the chat as well, just so I don't Já si pořád připomínám, miss abych se something. díval do chatu, aby mi se neuniklo. Okay, welcome back. Vítejte zpátky. So just look at the picture one more Jen se time, because I'm podívejte gonna ještě move the jednou na ten slide. obrázek, protože se Thank přesunu you, k dear dalšímu. beautiful white one. Díky It was tomu so nice to malému feel it. If there's bílému something you want to mláděti. share in Bylo the to chat, opravdu please zajímavé. do. Pokud byste chtěli sdílet své prožitky v chatu, určitě můžete. So this meditation will stay with us as Tato we move meditace s on. námi zůstane, jak You'll se feel posuneme that dál. Ucítíte. to me it's always the intention for the Pro mě je first to meditation to vždycky set the záměr energy, a to pro gather první all of us meditaci, aby nastavila together, energii, aby nás where shromáždila we're do kruhu, very present kde jsme and velmi přítomní become a pod, a a human pod, stáváme se and from takovým then on, lidským hejnem. this energy kind of guides the A event, odsud guides my words, what I'm gonna ta say, energie and vede we má don't even slova, need to to, keep co our eyes řeknu. closed to Ani have the experience of that. So nemusíte nechávat oči zavřené, if it's a abyste little měli too fast tento for you to move prožitek. on, just know it's not Pokud je to done. pro vás příliš It's still rychle, happening. Okay. vězte, že se to Preparing stejně for děje. this event, Když jsem I se was připravovala na shown tuto it's time to událost, go to inner bylo earth. mi ukázáno, abychom It's zašli do time to vnitřní země, celebrate what the inner že je na earth is čase for each one of oslavovat to, us, co je the vnitřní connection we země pro have nás všechny, to inner spojení, které earth, máme and s to vnitřní zemí, kind of merge abychom tím the způsobem experience splynuli, of the crystalline within the propojili inner earth with prožitky singing toho to the waves. krystalického s naším So té if you've read the úrovně program, krystalické s you naším maybe zpíváním. saw that the second meditation will Možná be the activation jste viděli of program, what protože druhou I meditací call bude your aktivace toho, personal čemu crystalline říkám chamber. osobní krystalická nebo And křišťálová from that komnata. space, we then A go z into toho prostoru the potom quantum vyjdeme choir of singing to the do waves all kvantového together. chóru, kdy budeme společně zpívat velrybám. This is actually a real place, as you can Tohle see je from the skutečné photo. místo, jak vidíte na fotce. There's many chambers like this that exist Takových within komnat the existuje crust spousta. of the earth that will never be found. Pášky zemi a mnohé z nich nebudou nikdy nalezeny. But the few that are found are Ale těch offering such a několik, které beautiful byly invitation nalezeny, for all of nabízejí us to úžasnou pozvánku pro nás feel and všechny, remember abychom cítili a vzpomněli how si, the inner earth jak looks vnitřní like. země vypadá. This chamber is in Tato Pulpi, komnata Spain, je v Pulpí ve Španělsku and it's one of the two that a je are to known jedna around the ze world. dvou, The other které one is jsou in známy Mexico that has po even celém bigger světě. Ta crystals. druhá je v Mexiku, tam jsou ještě Now, I větší ty want to point krystaly. out that a A já lot of jsem chtěla inner earth poukázat na is to, že shifted mnoho dimensionally. z té So when we vnitřní say země se inner earth, dimenzionálně we're not posunulo, tak necessarily když talking about the říkáme 3D, the vnitřní three-dimensional zemi, earth. nemluvíme nutně o té 3D So I zemi. see these three-dimensional chambers, Já like this vidím one in tyto Spain, 3D more as a křišťálové reminder komnaty, jako je tato ve of how the Španělsku, higher víc jako dimensions actually připomínku look. toho, jak ve skutečnosti vypadají vyšší dimenze. So today, the journey through the Dnes meditation tedy will be into the higher cesta dimensions. během meditace nás povede do And a vyšších lot of the dimenzí. doorways that we're going to talk A hodně about dveří, o into kterých the budeme inner hovořit, earth těch vstupů do vnitřní země, are the invitations to kind of do that flip as you're je entering the inner pozvánkou pro earth. You to, go from, abychom oh, přepli, the physical entering kdy into vyšli z entering toho through your fyzického a vstoupili jsme etheric skrze body éterické tělo, or through the quantum space in your heart. skrze Whatever you kvantový prostor feel ve vašem comfortable srdci. doing, there's many different ways to enter, but once you do, Je you mnoho know you did způsobů, jak it. tam vstoupit, ale tohle je jeden ze způsobů.
který vás tam přenese. Yeah, so this image is an invitation Tento to obrázek je tady feel pozvánkou, abyste cítili, where we're going, but at the kam same time směřujeme, ale also an zároveň invitation to open je to pozvánka up proto, your abyste otevřeli third eye in a way where své you don't třetí get oko attached to způsobem, kdy how it should nejste look, because it might look very připoutaní k different. tomu, jak by to mělo vypadat. Hope that makes sense. Doufám, že to dává smysl. One of the places that I Jedno z love míst, is které here on the opravdu right in this miluji, picture. je It's tady very přímo hard na to tomhle show in the obrázku. Je picture velmi těžké na how obrázku na an fotce entry point ukázat, looks like, because it's jak more about the vypadá feeling than it is vstupní vchod, necessarily protože je to víc o about pocitu, než how would you say that? jak to jenom There's, for říct. example, with this place, this is the Například spring na of a tomto místě, river in Slovenia tohle where I'm je from. pramen řeky ve And I'm Slovinsku. sharing this one because the whole A inner já to earth journey sdílím, protože for me vnitřní has been země connected se to mi this space, propojuje s tím, že specifically in je Slovenia, to in the Alps, where I právě grew spojeno s up. tímto místem v Alpách, kde And jsem like I vyrůstal. said in the Jak jsem description, říkal, there's pre-Lemurian civilizations within the new jsou earth that kind of, or the lemurijské inner earth, civilizace, které jsou ve that vnitřní kind of zemi, really surprised me as far které as, mě oh, opravdu there's překvapily, history before history. protože jsem si uvědomil, že existuje vlastně historie před historií. So I wanted to honor this particular place. A tak You toto come to this konkrétní spring, místo and what happens is you can vás see dovede k down prameni through a vy this můžete vidět water dolů skrze and tu the color vodu. of the water into like it just keeps going. Vidíte, že to pokračuje dál a dál. And you can't see that from the picture, but the depth here Na is like obrázku at to není least vidět, 20 ale meters, ta around 60 hloubka feet. je minimálně 20 metrů. And even in that dark part, you can, with your Dokonce i v eyes, the té photo can't temné show that, but you části can see it goes even further můžete and further. cítit, že to pokračuje dál a dál. Očima to možná není So vidět. what happens when you sit there and when you To, close co your se eyes, you feel stane, like když you're si tam falling in, posadíte a it's zavřete pulling you in. oči. Máte pocit, že vás stáhne dovnitř. It's almost like there's a magnetic pull Jako that kdyby tam pulls byl you in there. magnetický tah, který vás tam vede. Tahuje. But at the same time, Ale it's very zároveň sacred. So, je to there's velmi a posvátné guardian. místo. Takže je Usually all tam these portals have a strážce. guardian that Obvykle všechny ty make portály sure mají you're entering strážce, from kteří se the ujišťují, purest že of the vstupujete frequency. v té nejčistší frekvenci. Yeah, so I just wanted to mention how Já I jsem jenom traveled around chtěl the world. I zmínit, was že so jak attracted cestuji po to celém světě, South Pacific velmi and mě to all the táhne do Lemurian jižního places. My soul was just Pacifiku, singing. na všechna ta Coming to lemurská Hawaii, each místa. rock was speaking, Moje srdce přímo each mountain zpívá, was každá singing. hora, každý Moorea, kámen ke mně promlouvá na Rarotonga, Havaji, na New Moreji, Zealand, Aotearoa, all these na places, they were just singing and Novém telling me Zélandu, na všech stories těch and různých bringing back místech. pieces and Tyto parts of věci myself. promlouvají, jako kdybych I propojoval was se speaking s so fast, I kousky hope své duše. translation can. Doufám, že to stíhají překladatelky. And as I traveled, I always saw Lemuria as the place where it all Když started. cestuji, tak si uvědomuji, že to všechno začalo v We have Lemurii. planet Earth, the Máme connection to the planetu stars from Zemi, Lemuria to spojení Pleiades, s Sirius, hvězdami and other skrze places. Lemurii, máme And propojení s this is the Plejádami, se oldest Síriem place. a It další goes místy. back, A tohle anywhere from je 26 to to 50,000 years. jedno z nejstarších míst, And if you které want jehož to historie sahá go and velmi look through your daleko, Akash, hluboko. that's where you're gonna Pokud se chcete find your podívat first do své incarnations. Akáše, That's what I tak thought. tam najdete tu první inkarnaci, nebo aspoň tak jsem si to vždycky And myslel. then I think it was like 5 years ago, A myslím, I že came před to 5 lety Slovenia jsem přijel do Slovinska from kind of a different place. z jiného I místa. wrote the book and I was traveling around Napsal Europe just jsem doing different workshops. knížku, dělal jsem workshopy po And when celé I Evropě. visited my dad, A he took me když to jsem this one navštívil tátu, place in on mne nature where dovedl na místo v there was a přírodě, cave kde byla jeskyně, that was 60,000 years old, or cave was even která, older, but 60,000 years old. Neanderthals lived there. kde žili neandertálci před 60 000 lety. And next to that cave, A
A tato there was jeskyně a church, and this church byl supposedly had a very kostel a strong ten energy points marked by měl some velmi silné people energetická working with místa. measuring the Lidé energy of the land. And my dad said, pracovali "Oh, you're into this kind of energii na stuff. You této need to go to this místě church." a můj táta říkal, že když pracuji s těmito věcmi, And when potřebuji jít he do toho took me kostela, there, I tak went když mě around tam this zavedl, energy points, procházel just jsem feeling kolem into těch the energy. And then in energetických one of bodů, these nacítěval jsem points, I se sat down, a I u laid on jednoho the toho grass, bodu and jsem before si I knew it, I sedl a lehl was do trávy a like ještě než jsem se pořádně sleeping, but it's one ponořil, of those where you're not téměř really jsem sleeping. usnul, ale zároveň to nebyl spánek, takové to, And co mezi in tím. this kind of sleep slash A vision, v tom these crystalline beings came and spánku či surrounded me vizi and ke mně just přišly kind of bytosti, greeted me and obklopily just mě stood a there. pozdravili mě a já tam jen tak, on tam jenom tak stál. And after I came out, I was like, A když jsem what se are these probral, jsem si beings? There říkal, was no words. It goes kind of even páni, beyond language. tyto And I bytosti started jsou to read daleko za about, oh, what slovy. is this cave? And it's Já like, jsem oh, the zjišťoval, co to je za Neanderthal left here jeskyni, a já 60,000 jsem years zjistil, že ago. tady žili And ty neandertálci they před 60 found tisíce the lety a first instrument ever made oni tady našli by úplně a první humanoid. instrument nebo nástroj, And který out of a byl bone, vytvořen this někým, kdo whistle, je jakoby z lidského flute was druhu made. a byla to píšťalka. And as I was sitting there was just this download of information, A these v tu crystalline chvíli mi beings, přišla came from the informace stars as well, and they o tom, came že i way tyto before krystalické what we bytosti consider přišly z Lemurian, hvězd a ještě even this předtím, Neanderthal než 60,000 years, even jsme before uvažovali o that. Lemurii, v té And době suddenly I tady byly realized, ještě oh, there was neandertálci. A civilizations já si najednou before that uvědomil, just že weren't byly the same civilizace ještě physical. předtím, They jenom weren't nebyly they fyzické, weren't they were more nebyly tak crystalline. hmatatelné, byly více křišťálové, krystalické. And from then on, the invitation has been A to pak connect jsem to cítil what I call pozvánku the entry propojit se points, s the tím, portals, co go into inner jsou earth portály, and kterými můžete explore vstoupit do what's the vnitřní země connection, a prozkoumat, how far back does it jaké go, je to what's my spojení, jak role. daleko sahá. And a lot of this cannot be A said in hodně z one event, toho so we're doing není, another je event toho in hodně, a week. nejde to popsat But během for jedné today, události. Budeme I o wanted to tom mluvit just show příště, a few of these za gateways. týden při vysílání, ale jedna z věcí, které vám chci ukázat, je to. This is a beautiful waterfall in Morea. Tohle je překrásný vodopád Moře. And when you press your A head and your když third eye to the water, položíte down to the wall, ruku na třetí oko a you can ponoříte se end skrze tu the vodu, doorway opens behind. There's můžete space cítit, že behind. It za takes tím you in. prostorem se otevírají dveře. Je tady prostor, který se vám otevře. So showing this, there's an invitation. These all carry, just like the white Tady whales, je they carry certain pozvánka. Všechna ta codes. místa nesou So with each určité picture kódy, you tak see, jako ta just take a bílá deep breath. velryba. Když se Feel your podíváte na ten connection to each obrázek, one of jenom them. Some of them pocítíte you're gonna feel connected to, propojení and s others těmito not. místy. Někteří It z vás doesn't ucítí matter. spojení a někteří ne, na tom These are all nezáleží. just To invitations. všechno jsou jenom pozvánky. What I try to do To, co here is to se tady show snažím udělat, different je portals, different ukázat vám různé gateways. portály, různé brány. This is a spring of a river, Tohle je Cetina in pramen Croatia, řeky, Cetíně v Chorvatsku. and it's called the eye of the earth A because you říká se can see tomu the eye. oko země. Můžete vidět, že to vytváří takové oko. And this is just a magical place. A je to naprosto magické So deep místo. breath with this one. Tak se opravdu hluboko nadechněte. Mount Shasta in California is Tady je one of samozřejmě the most Manchester, known ones Kalifornie. around the world. To je jedno z Books nejznámějších written about míst the po inner celém světě. earth, Mnoho Lemurian knížek bylo napsáno o civilizations. vnitřní zemi, o lemurijské civilizaci. Amaru Muru in Peru, Amaru they Muru, marked it. Peru. They felt the need to show that there is a doorway. There is a story of the Já last bych vám chtěl Incan ukázat právě, že tady king jsou takové dveře. going through this doorway into another dimension Poslední král with a údajně golden prošel disc těmito dveřmi from Lemuria. se zlatým diskem z Lemurie. So a lot of these A přešel stories do jiné actually dimenze. carry A tak information, mnoho těch coding, energies. příběhů They're not just stories. nese informace a kódy, nejsou to jenom příběhy.
And as you take a deep breath with each one of A když those, se you're s gonna každým z feel těch obrázků how they hluboka nadechnete, communicate. můžete cítit, jak This mezi is a sebou ta beautiful místa one in the komunikují ocean. a s vámi komunikují. A tohle je It's jedno a z blue míst hole in Belize. So oceánu. in the middle of Blue very hole, shallow nebo water, modrá you díra, get a hole Belize, that goes můžete cítit 124 meters down. sílu toho místa, protože ta hloubka And it sahá was několik stovek just, do they say it's one of the best diving spots stovek in the metrů. world. Je to jedno z nejlepších míst na And I haven't poplátění been na celém to all of světě. this, just so you know. Já nebyl na všech těch místech, It's just, for samozřejmě. me, it's more connecting to Pro the mě je energy and to sensing it, and hopefully o tom one day propojit se s tou energií I a can make it doufám, že there. jednoho dne se tam podívám. Let me just put the slide back and just say that Ještě se vrátím zpátky k tomuhle slajdu. in Jen reality, se propojte. these are just Tohle some of the jsou most beautiful ones that you can even některé in z the physical nejkrásnějších see míst, this resonance. kde můžete vidět You can fyzicky tu see the rezonanci. portal even in the Můžete physical. vidět ten There's gonna be fyzický other portál. ones. There's Ale jsou další those místa, gateways. další So brány, I které want nejsou for tak each one of you viditelné. to actually A feel já bych si přála, in abyste the všichni area where you cítili live, because v there's té many oblasti, kde smaller žijete, ones protože je that are mnoho maybe menších not known, portálů, maybe not které nobody možná knows nejsou about známé. it. Ale Maybe možná you're už the only nikdo one that can neví. discover it. Možná vy jste jediný, kdo je dokáží objevit. But I want you to feel Ale já bych chtěl, abyste and know cítili a věděli, that there's some local že way near you. I can existuje assure you there portál is. ve vašem okolí. There's many. Je There's mnoho a lot of takových these portals and míst. gateways around the world. Existuje So you spousta don't need to portálů a bran necessarily po celém travel to světě. an exotic Nemusíte place like tedy Belize nezbytně cestovat do to tak experience a exotická portal. místa, jako je Belize, abyste You can prozkoumali just tento svět. find a local one, or even when we Najděte do a si ten místní meditation, just portál. ask Možná, to že be během taken to one meditace of these or another one that you se know of. můžete nechat zavést do některého z těch míst, těch portálů. So like I said, there's too much Jak jsem information to put it řekl, all in one že event. to příliš So this is mnoho Sink to informací, the Whales aby se mi to event, vešlo do working with the jedné energy of the události. inner earth, Tohle the je tedy zpívání crystalline. velrybám, kdy And pracujeme in a s week we're vnitřní also going zemi. to do a kind of A an za týden in-depth budu workshop, vysílat v angličtině, kdy working se budeme deeper nořit with do při the workshopu crystalline hlouběji do counterpart that I believe each svého one of us has křišťálového within the inner protějšku. earth. We're going to Věřím, že work každý z with nás má takovou bytost what I ve call the vnitřní quantum zemi, která je colors. naším So there's protějškem. quantum crystalline Budeme colors pracovat s that can be kvantovými used for barvami, healing, and které that lze is použít pro being showed me how léčení. to A ty work bytosti mi with in our ukazují, jak field. pracovat s těmito barvami v And we're going to našem work poli. with A budeme belugas as pracovat the s another bělohami. white whale Což je that vlastně taková další showed me how velryba, to then ground and bring that energy které mi into the ukazují, body. jak vnést tuto energii So after the event, do you're těla. going to receive the Po té recording and the události link to dostanete this workshop as záznam a well. link na tento workshop. And in March, we're going to Baja V California březnu se chystáme na to be Baja with do the gray Kalifornie, whales. abychom This byli retreat s is kind of full. There might živými be one or velrybami. two spots left. Už je téměř vyprodáno, ale ještě možná jedno So nebo dvě write to místa me if you zpívají. want to have more Tak mi information napište, about pokud this one. chcete And in informace April, o we're této going back události a v to Red dubnu se Sea, vracíme Egypt. zpátky do Egypta, do Rudého moře. And this is going to be a beautiful retreat, as you can A feel to bude from the krásný flyer. pobyt, jak můžete cítit už z A toho week on a boat with dolphins. obrázku. A budeme to opět s delfíny. Okay. So I tried to be very coherent and Já se snažím být velmi koherentní go through this information. a projít I těmito hope informacemi. Doufám, že I gave you enough time to feel each jsem one of vám these dal places. dost času na to, abyste se I nacítili na wanted to to just místa, now go from protože here bych into teď the chtěl přejít experience. If there's any questions, do anything you'd like prožitku. to Pokud share, máte nějaké you can otázky, do určitě now as I můžete sdílet just a napsat nám je. prepare Zatímco se the energy for připravím, the crystal choir. zatímco připravím energii So na what we're gonna křišťálový do, chór, to, co let me uděláme see. teď, Oh, here's mom. Okay, yeah, so this is the meditation. tohle je Okay, ta so let me meditace. just go back here. Já se sem vrátím So what ještě. we're gonna do, we're gonna To, now co uděláme, je to, go že through a meditation teď into projdeme the inner earth. meditací do vnitřní země. We're gonna enter what I call your personal Vstoupíme do crystal toho, chamber.
čemu říkám osobní So křišťálová within komnata. this multidimensional spaces, A v těchto multidimensional, multidimenzionálních prostorech really, how would you call that? It's like worlds. It's like there's jsou to whole jako worlds within samostatné inner světy earth. So it's vevnitř like, oh, what we vnitřní have here on the zemi. surface is one world, but then To, co you can máme na imagine povrchu, je jeden different svět, ale můžete worlds si that představit různé can světy, open různá místa, depending on která se vám where mohou your otevřít connection podle leads you toho, to. kam vás dovede But vaše vlastní within osobní these worlds, spojení. there's also Ale v personal těchto světech places. jsou So there's a ještě i personal osobní crystalline místa. chamber. A tak And you can tam see in this máte i svou flyer, we osobní also křišťálovou komnatu. tried to point. Tady Dolphins jsem are se vám pointing in snažil there. It can be in the ukázat water, it can be in delfíny, the kteří land. vám There's the ukazují crystals cestu k tomu surrounding it. místu. And in Může meditation, to we're mít going to podobu go in, křišťálu, může to být allow jenom some čistá sound voda, to start ale activating dovolte, these crystals. There's a cache in there, there's personal ať memories. vás And then we're going to dovedou k invite té dolphins and whales aktivované akáše a to ke come join us vzpomínkám through the a grids, připojí and se k we're nám going to skrze mřížky sing, i each one of velryby us, a out my of budeme personal zpívat. crystalline Každý chamber. So this Každý z is nás the vstoupí do své osobní program for křišťálové today. komnaty. And Tohle je tedy náš záměr as you pro know, dnešek. A jak víte, uh, all of these happen in the moment. všechno So tohle se I odehrává v prepared přítomném to okamžiku. a A tak certain amount ahead of time, and a lot of sentences, sometimes what I já see, jsem what's coming si in, is happening in the moment. That's why I to always say hodně this is připravil, ale co-created. ono Each vždycky one of přichází us ještě něco brings jiného. our A tak voice, vždycky our říkám, že energy, každý z nás and who přináší we svůj are hlas, svoji and our energii uniqueness, a to, kdo and we bring jsme it v naší together, and this jedinečnosti a creates the propojujeme energy of to this event. a tím So even vytváříme what I energii té say is události. A tak i directed když by each one of you. mluvím, tak je to vedeno tím, Okay, kdo se tady you ready? shromáždil, kdo tady je. Okay, so the way this works is, for those of you here for the first time, Vy, those of you kteří that jste were tady with us before, poprvé, you know. But after the pro meditation, vás se zopakuji to, co you're ostatní invited to vědí, že express po the song meditaci that you have in budete your zváni k heart tomu, through your abyste voice. vyjádřili As a energii svého srdce background, skrze svůj we hlas. use the track A from Mom. pro takový This is the podkres group you see on the používáme screen. záznam They're hudby from od Barcelona, skupiny Spain. MUOM. No, vidíte na And obrazovce, oni jsou z they have the Barcelony, ze most Španělska. beautiful A harmonies that they create with their vytváří voices. úžasné A lot of harmonie za pomocí svých overtones, hlasů. a lot Je of tam very, hodně, very beautiful hodně harmonies. So toho, co se tam we use their odehrává v té sound to harmonii. create A tak a používáme feeling of svůj a vlastní choir. zvuk, svůj So you hlas, know you're abychom not alone se in this propojili s space. You're tím actually chórem, abyste singing cítili, together že v with prostoru nejste hundreds of sami, že people from around the zpíváte se world. stovkami lidí z Um, celého světa. and I always say, please A já support vždycky them, říkám, go prosím, to their website, buy their music, because navštivte they're just jejich web amazing. a So podívejte se na jejich, moam.net. poslechněte si jejich hudbu, protože jsou opravdu Okay. úžasní. A And teď that se tedy ponoříme brings us to the meditation. do meditace. Yay. So I'm just gonna take a sip of water and then we can go in. Teď se ještě napijeme a pak už se do toho pustíme. Hmm. Okay. Hmm. So just as before, you're gonna see how A tak much jako easier it is předtím now uvidíte, to slip kolik back snazší into je this meditation. klouznout do You této can gently meditace. close your eyes. Můžete jemně zavřít oči, You can gently bring your attention to jemně obrátit your pozornost heart. na své srdce. Taking a deep breath, relaxing Zhluboka se nadechněte, every uvolněte part se. of your body. Uvolněte každou část svého těla. Feeling how you ground down Vnímejte, jak jste through your uzemní feet, skrze svá chodidla. connecting all the way down to the heart of Gaia. Propojení se srdcem Gaia. Knowing that in reality, even though we Vězte, že work with the whales, the dolphins, jak pracujeme we s always work delfíny within a velrybami, the hug vždycky of the planet. pracujeme uvnitř obětí, She's the uvnitř one that náruče holds planety. this space. Ona pro nás udržuje ten prostor.
And especially today, honoring the inner earth, A honoring the abychom zejména uctili vnitřní zemi, multidimensional nature of the planet, of Gaia, multidimenzionální přirozenost Gáji, the compassion and the love of the mother soucit, láska, that can matka, hold within her the infinite worlds, v sobě nese dimensions. nekonečné světy a dimenze. So we start this meditation by A saying tak thank tuto you, and meditaci začneme tím, že you řekneme. can see yourself hugging A the můžete sami planet, sebe hugging vidět, jak the objímáte heart of planetu, Gaia. objímáte srdce Gáji. Thank you for holding me, dear Gaia. Thank you for being Díky, že here. mě neseš, Thank you for objímáš the Gáji. abundance Díky za and všechnu love. tu hojnost a lásku. And thank you for life Díky that za grows and život, flows. který roste, proudí, plyne. And bringing your attention to your heart A now, obraťte pozornost do svého srdce. making your connection Navažte své spojení to the quantum space within your heart a little s stronger. kvantovým prostorem ve svém srdci o něco silněji. If you'd like, you can even see yourself entering through that Pokud chcete, můžete sami doorway sebe into the spatřit, sacred jak parts vstupujete within your heart. dveřmi posvátných prostorů skrze své srdce. And now together with your heart, feel the A connection and nyní open up vnímejte ve svém srdci to your spojení. pineal gland as well. Můžete vnímat spojení skrze svou šišinku. Pineal being in the center of your Šišinka brain, je uprostřed vašeho mozku connected to a the propojuje inner eye vás s třetím okem, s vnitřním that zrakem, sees and senses into other které dimensions. cítí a vidí do jiných dimenzí. And from this space, we just say our intention that Odsud this vyjádříme svůj meditation, this journey záměr today, pro to, aby the tato song for the dnešní whales, cesta, meditace, zpívání velrybám may it all be guided by the higher byly consciousness, by the pod soul. vedením vyššího vědomí duše. May I go only to the places Měli that zajdu na are všechna místa for the highest good of all. pro nejvyšší dobro všem. And now allow your heart to Nyní pull you dovolte, ať vás vaše srdce táhne to one of the portals, to one of the k gateways, jednomu z portálu, k jedné z and bran. allow this pull to happen almost like a Dovolte, ať magnetic ten tah je jako magnetismus, který vás přitáhne. Don't choose ahead where you're going. Allow Nevolte this si magnetic předem, pull kam to simply půjdete, bring jen you there. dovolte, ať vás tam ten magnetismus přitáhne. Somewhere around this planet, there is a gateway that Někde calls you na této planetě je brána, která and vás brings you volá there. a vede vás. And to any guardian of the light,
A jakýkoliv we say strážce we come světla, with love který nás potká, tomu říkáme and we s enter láskou, to remember more of our že crystalline nature. vstupujeme, abychom si vzpomněli na svou křišťálovou přirozenost. And as you get the approval from the A když guardian, dostanete svolení allow od this energy to strážce, pull abyste you mohli in. vstoupit, dovolte, ať vás ta energie táhne. Allow yourself to enter. Dovolte sami sobě vstoupit. And for a lot of you, you might be greeted A mnoho z vás může cítit, že jste by pozdraveni, some form of a přivítáni, guide, crystalline being, nějakým or even průvodcem, a group. možná krystalickou bytostí, možná dokonce skupinou. And our intention today is to A be naším dnešním taken záměrem je nechat se to vést your personal crystalline chamber, do vaší osobní where the křišťálové crystals are that komnaty, hold kde jsou krystaly, the memories, nesou vzpomínky, the akash, akášu, and the songs that písně, are all related to your které soul. jsou spojeny s vaší duší. And maybe this chamber will look like the one A možná, že ta komnata that was shown in the picture before, bude a vypadat geode jako that has ten crystals coming obrázek, který jsem vám from ukázal every předtím. wall, Jsou every direction, krystaly ve všech all směrech, pointing towards the center. všude dokola. Všechno jsou to body, které ukazují do středu. Or maybe it looks different. A Your možná personal tato komnata vypadá trochu jinak. cave, your personal Je to vaše space. osobní jeskyně, váš osobní prostor. Just sit down right in the middle, right in Jen the se center. posaďte přímo uprostřed And allow your meditation a dovolte, to deepen. ať se vaše Allow meditace the prohloubí. stillness Dovolte ten klid. and the sacredness Dovolte, ať to posvátí envelop you, vás hold you. obklopí, objímá vás. And as we sit here today, we give the A intention zatímco dnes for any sedíme, beneficial věnujte pozornost information, jakýmkoliv memories, přínosným informacím, které codes, přicházejí, mohou mít energies podobu energií, kódů. to now activate Dovolte, ať se aktivují within the crystals, within the walls. mezi těmito krystaly. A zde. A to je s tím.
You might see certain colors. Můžete vidět určité You barvy. might start receiving A information můžete or začít codes. dostávat informace či kódy. And to enhance this activation, we're gonna play a Abychom crystalline vylepšili sound. tuto aktivaci, pustíme si zvuky. And now we're gonna invite in this Pozveme sacred crystalline space the tohoto connection, this posvátného quantum křišťálového prostoru, connection between your heart kvantové spojení mezi vaším srdcem and the whale grids, the dolphin a grids. říškami velryb a delfínů. To them swimming through the waters in 3 dimensions Abychom společně mohli plavat or swimming vodami higher napříč dimensional dimenzemi, levels. abychom plavali It's almost napříč like one and the same. dimenzemi vyšších úrovní. So feel how your heart opens Vnímejte, a jako little vaše more and srdce se starts otevírá o něco víc. beating a little Začíná differently plout as trochu the jinak. dolphins and whales, as the Delfíny a guardians velrybami, jako of this průvodci, crystalline, strážci, as the librarian within the křišťálové, quantum Akashic říši, records. jsou takovými Join us. knihovníky a kápší. And A maybe you připojují se notice k even nám. more activation Můžete within the si všimnout crystals, ještě více aktivace more křišťálu, codes releasing krystálu, více and uvolněných becoming a kódů, part of you, downloading
into your body, A into to your všechno field. se stahuje do vašeho těla, do vašeho pole a stává se to vaší součástí. And we're gonna gather all these A my energies shromáždíme veškeré tyto energie into beautiful feeling of love and gratitude do within the heart. překrásného pocitu lásky a vděčnosti v srdci. To where we're gonna invite our heart and our soul to Pozveme naše express it as a srdce a sound, duši, ať express se it as a vyjádří song. v podobě písně, tónu. Where we become humanity, Se staneme jen singing to the whales from our lidské, které crystalline zpívá velrybám chambers. z křišťálových komnat. We become the crystal choir together Stáváme se with dolphins and křišťálovým whales pórem, and který se crystals. shromáždil s delfíny, velrybami a krystály. So take a deep breath, A tak se zhluboka gather all nadechněte. of your gratitude and love within your heart. Shromážděte veškerou vděčnost a lásku And when you're ve svém ready, srdci, až budete připraveni. allow the song to come out. Dovolte, ať přirozeně vyjde píseň.
And taking deep breaths within your crystalline chamber. Zhluboka dýchejte ve své křišťálové komnatě. Allowing the songs of the humbugs and belugas and Dovolte, ať sperm písně whales se porkaku, jelu a dalších vár to integrate and become povstřebají like a joyful smile within your promění field. se jako by takový radostný úsměv ve vašem pole. Knowing that it's not just Vězte, že us singing to them, to nejsme jenom my, us kdo saying zpívá thank you, jim, kdo říká but it's díky, also them ale singing také to jsou to us oni, kdo zpívá and them nám saying thank you. a oni říkají díky. And may the codes of the white ones, Takéž the white kódy belugas, the white humbug, bílý, the oversoul of the whale, bělou a toho mládíte se sjednotí s vaší duší. may they become a beautiful representation of Ať se the stanou light krásný zástupci that turns on within světla, your heart in this které time se of solstice, rozsvěcí ve vaší duši. in the darkest Čase slunovratu, time of the year. v tom nejtemnějším čase roku. And allow now that your heart, just like it brought you to your A crystalline dovolte, cave, ať vaše srdce, které vás vedlo do křišťálové slowly komnaty, and gently shows you your way pomalu a back, jemně vám ukáže cestu zpátky. back through the chambers of inner earth, to the Zpátky skrze gateway where you entered, komnatu ve vnitřní zemi, skrze bránu. thanking your guides, the crystalline Poděkujte beings svým on this průvodcům a journey, křišťálovým bytostem, které vás vedly na této cestě. thanking the guardian that was at the Poděkujte gateway, strážci brány. instructing yourselves and your body that A dejte svému tělu, svým buňkám instrukce, everything that is in the highest good aby and that is in your own všechno, personal highest good, co je everything that you can pro remember, nejvyšší dobro vás a všech, instructing your body to ať se integrate it, to odehraje, bring it dovolte with you svému tělu, ať začne as you leave the integrovat gateway and you dále vás tyto return energie, jak se vracíte skrze to where bránu you're sitting. zpátky. Tam, kde sedíte. Slowly and gently your heart pulling you back Pomalu a jemně to your vás srdce heartbeat, to vede your zpátky. awareness, back Skrze to where you're sitting. tlukot srdce vás vede zpátky. Existence. Na místo, kde And you sedíte. can gently smile to A vy se můžete jemně celebrate what just usmát, happened. abyste oslavili, co se právě odehrálo. And this smile also helps you A to také vám to může pomoci. embody all of the Stělesnit codes, all of the downloads that you všechny just ty kódy, received. downloady, které jste právě přijali. And from the highest of your being, from your soul, A z from the nejvyššího highest místa consciousness, své duše, just like a z pillar nejvyššího grounding vědomí. down Je to jako through pilíř, your který body uzemní skrze vaše tělo into the crystalline heart of Gaia, the do planet Earth. krystalické mřížky, gáju planety Země. I am here. Já jsem tady, I am sacred. já jsem I posvátný. remember. Pamatuj se. And I know that the birth of light, A vím, že that is zrození solstice, světla či slunovratu happens within my own se heart. odehrává v mém vlastním srdci.
and that the snow, the winter, is really the crystalline Zima in another form. je jenom krystalickou energii v jiné formě. Knowing that my light activates Vím, že má any světlo se information, aktivuje anything I need to know a on my všechno, co journey. potřebuji vědět na své Thank cestě. you. Saying Už thank you vím. to your heart, saying Já thank you to your sobě. being. Poděkujte svému srdci, své Taking another deep bytosti breath, a znovu se zhluboka nadechněte. and gently and slowly you can start Jemně a pomalu se můžete začít probíhat. moving your feet, moving your legs, Pohněte svými chodidly, svýma moving your nohama, spine. svojí páteří. If you need, you can gently rub your hands Pokud together and place them on potřebujete, your face můžete promnout ruce, to warm up your dlaně, face, your eyes. zahřát si svůj And then when you're ready, obličej. you can A až budete come připraveni, fully back, můžete se open your vrátit plně eyes. zpátky a otevřít oči. It's a joy for me whenever I open my Pro mě je eyes and velká see radost, that kdykoliv the otevřu internet oči connection didn't go out a and we're vidím, all že still se here. internet nevypnul, že jste tady s námi. So I love coming back and saying, yeah, Moc it rád se worked. vracím I'm a not talking to vidím, že myself. to fungovalo. Že Beautiful. jsem si nepovídal Thank you pro all. sebe. This has Překrásné, been díky vám a všem. most Tohle exquisite journey. byla opravdu úžasná cesta. I hope you can feel Doufám, že everybody with us. dokážete I cítit, jak always tady can feel jsou all všichni of s you joining námi. in. Já vždycky All the cítím, jak se different kinds of připojujete. dolphins and whales, A and také today všechny also all možné the druhy crystalline velryb a beings. delfínů a těch It is krystalických very, very bytostí dnes. special to have Je this to velmi, velmi experience speciální procházet and tímto also prožitkem. to feel the A gratitude také from cítit dolphins and vděčnost od whales after we're delfínů done. a velryb, poté co skončíme. I Při tom, co know, posílám I can feel it tu deep energii. within Já vím, myself že that this že song to cítím hluboko v actually sobě. embraces the Že earth and ta is perceived píseň with opravdu objímá celou planetu. anyone that A že has jsou ti, this kteří ji quantum vnímají. sense. And it's not just the whales and Všichni dolphins, máme but of course, uh, because we kvantové put them smysly, in nejsou our to jenom velryby a circle, they delfíni, can hear it and ale feel it the most. protože když je umístíme do tohoto kruhu, oni to So cítí a vnímají nejvíc. inside the chat box, if there's anything you'd like to Chatu, pokud je share, něco, co byste chtěli we're gonna sdílet, stay můžete online nám for napsat. a Ještě little chvíli bit zůstaneme longer. online. We like to keep it coherent and succinct for the recording Rádi bychom to purposes. So ale udrželi I usually pohromadě stop the pro recording and then stay a little záznam, tak longer to just obvykle read your comments a little vypnu more. nahrávku I want to a thank potom si povídáme v komentářích. Marie for Děkuji, Marie, translation into Czech. za překlad do As always with češtiny. Marie, there was Jako vždy 144, so a je tady sacred s number Marií again asi nějakých možná for Czech 140 people. lidí z Čech a I want to Slovenska. thank Anika, A my díky love for Anice translating into jsem Slovenian moc rád, že je language. to This is the překládáno first do time we had Slovenian. We slovinštiny. had To Spanish je and Portuguese poprvé, co tady before. máme slovinštinu. So we're expanding into new Tak areas. So expandujeme do thank you all from nových Slovenia that oblastí joined a today. díky vám všem, kteří It's jste se lovely to have připojili so many people od with podpory. us. Je And of úžasné mít course, vás tady tolik s námi. to all of you from all the places A pro around the vás world, všechny ze from všech těch různých all míst the po different celé states in the United planetě, ze všech States and různých Canada and států, Mexico Spojených and států, Brazil z and Kanady, all the different countries in Brazílie Europe. a We always dalších have people zemí v from all over the Evropě. place, A from England to Netherlands and Belgium, krste Austria, vlastně od Germany, Anglie přes Nizozemí Spain and až do Portugal and so on. Belgie And a as I saw before, somebody from India, na there's mnoho some, dalších of míst. course, people from New Všem Zealand, vám Australia, děkuji. and A lately jsou tady také lidé sometimes z people from Austrálie Taiwan, a China, India, někdy and se so objevují on. lidé So z Tajvanu a z Číny a thank to je you all úžasné. for Díky being vám here, všem za co-creating to, že jste this, tady a spolutvoříte to, co tady and probíhá. have a beautiful, beautiful Mějte crystalline překrásný, winter, wherever you are. Hope this překrásnou brings new křišťálovou zimu, light ať jste into kdekoliv. this whole crystalline A journey. And užívejte si of to course, like I světlo na said naší before, you're invited to další join us křišťálové in cestě. a week for A the pokud chcete, workshop where we're za gonna go týden budu vysílat workshop deeper pouze v angličtině into tedy.
working with the A crystalline beings budeme within the inner se earth, hluboko the healing nořit do colors, the belugas práce that you heard in the s různými recording. bytostmi z vnitřní země a The recording had a beautiful dance between the spolupracovat belugas s and the bělohami hundax and a s the sperm whales, keporkaky. Je to all of them překrásný carrying the tanec white coat. mezi So různými we're gonna go way druhy. deeper with Budeme that in the pracovat s těmi workshop, so kódy, you're warmly invited to zajdeme ještě join. tedy dál a More tak vás more zveme, info in the abyste email. se k nám přidali, So bude is there anything informace else? e-mailu. I thanked all the translation. Děkuji tedy ještě jednou Thanking za ty myself, překlady. thanking the whales, Děkuji sám sobě, thanking all of you děkuji joining delfínu, us. Have a beautiful, velrybám, beautiful díky, že jste se k winter. nám přidali. And Mějte for those krásnou of you that zimu. are planning to join A us vy, somewhere kteří se k around the nám world, chystáte swimming připojit with kdekoliv po dolphins or celém whales with světě, us, abyste s námi looking plavali forward to se seeing s you and delfíny a hugging you. velrybami. Moc And se for těším na to, až everybody vás else, obejmu a yeah, poděkuji vám sending osobně. a lot of A tak love posíláme and many spoustu hugs your lásky way. So a thank you. mnoho obětí And vaším with that, we směrem. A tak conclude. díky. We A stop the tím tedy recording. stopneme nahrávku.